Vůbec nenápadný to zvět, kdo bude prostě. Ježíš, už tady byl Ježíšek! Dívej se tamhle! Tej dárku, pojď sem, Kajenko! Pojď se teďka podívat! Dívej se! To byl Ježíšek! To je dárku! To je dárku teda. Jak to začneme rozbalovat? Počkej, Kajko. Tak počkej, to je dárku, co? To je vždycky napsaný, pro koho to je. Karličko, nech to. Karličko, počkej. Martička přečte, jo? Martička ti přečte. Martička přečte a Kajka donese. A jeden donese Kajka, jeden Martička, jo? Možná rozsvíť, prosím tě. Dívej se, tady takový dárku, přišel tady Ježíšek. No to teda. Kajinko, co tomu říkáš? Tak počkej, Martička mi přečte. Martička to bude brát a bude říkat. A ty budeš rozdávat. Počkej. Moment, tady se všichni sedneme. Moment. Ne, počkej, Marti. Prvně v klidu ještě. Karličko, a co tomu říkáš? Takový Ježíšek velký. Jsi překvapená. Kajinko, počkej. Ne. Karličko, vidíš, ona to nevydrží, Pavli. Jo. Dejte tátovi, jo? Dárek pro děti.